Jmenuji se Martin Oštádal a pracuji 26 let na ortopedické klinice na Bulovce zde v Praze. Sportuji od malička, nejdřív jsem se věnoval v mládí spíše míčovým sportům, jako je volejbal, tenis či fotbal. Nicméně v poslední roky jsem se tak lehce prokousával, až jsem se prokousal definitivně k cyklistice, což můžu říct, že posledních určitě 10 let je to můj sport číslo 1. Na té cyklistice je úžasná ta její efektivita, protože vzhledem k mému časovému zaneprázdnění mě na rozdíl od například volejbalu nebo tenisu, kde potřebujete aspoň 3 nebo 2 kamarády, potřebujete kurt, potřebujete tam být v daný čas a držet palce, že bude dobré počasí, tak cyklistika je úžasná v tom, že můžete vyjet kdykoliv, za jakéhokoliv počasí, na jakoukoliv dobu a v jakékoliv zátěži. A to je na té cyklistice to nejlepší. Poslední 10 let používám jízdní kolo i na cestu do práce, což je, myslím si, že úžasné z takového globálního hlediska. Je to ekologický, neznečišťujete životní prostředí, zmenšujete provoz na silnicích, přijedete do práce s vyloučenými endorfíny ze sportu, takže přijedete spokojený, kdo dojíždí další dobu, může si dát i druhou snídani. Takže všem doporučuji se zapojit do výzvy, jak z hlediska nějakých výletů odpoledních či jízdou do práce. A do této výzvy segafredo.cz nahrajete si do svých telefonů aplikaci Strava a zde je to strašně jednoduché. Připojíte se do klubu segafredo.cz a můžete začít závodit.